Takže já si vítám u dalšího videa a my si dneska opět zahrajeme sérii Můj hráč a nás teda čeká první zápas v Lize mistrů, skupinová fáze proti Spartaku Moskva, celkem zajímavý soupeř a my jsme určitě chtěli vyhrát, myslím, že jsme byli i favority trochu tady toho zápasu, ale nevím. A chtěli jsme každopádně vyhrát a získat 3 cenné body, protože v tomhletom ve skupinách to je důležitý. První poločas bez šance, nic prostě nebylo, nudný první poločas. Spíš se oba dva týmy hrály asi opatrně, protože nevěděli jak hrát, ale druhý poločas už něco přišlo. První šance je tady, kdy Auba jen tak jako propagačně vystřelil z kroku, ale Pešiakov to v klidu vychytal. Další příležitost je tady Damião, který střídal Dumbiu, ten se ocitl ve skvělý šanci, a ovšem tu promrhal a tady můžeme vidět opakovaný záběr, napal to nad, ale už něco začínalo, už začal být nějaký náznak šancí. Tady přišla ale ovšem šance Spartaku Moskva, rohovej kop a hlavička, ovšem Heidenfeller si to v klidu pohlídal a míč stomil. A tady potom další příležitost z naší strany, tentokrát tady jsem mohl střelit gól já, ovšem skvělý gólman Spartaku Moskva mě vychytal a já jsem to možná měl mířit na zadní tyč, v tu chvíli jsem to moc dobře nevyhodnotil a gólman mi to vychytal. Tady potom bylo střídání. Z rohu potom přišla ještě jedna příležitost a to opět moje, když jsem hlavičkoval a to byla celkem dobrá hlavička k tyčce, ale jen tak jako skákala, ale šla vedle pro štěstí golmana, nebo na štěstí pro golmana a to byl vlastně konec zápasu, my jsme teda remizovali v prvním utkání Ligy mistrů na domácím hřišti proti Spartaku Moskva 0-0 a avšak předvedl jsem celkem dobrý výkon, 8,4 to docela jde. Bayern vyhrál 3-0 a Arsenal v naší skupině porazil Basilej. My jsme se ale už museli soustředit na ligu, kde nás čekal Borussia Mönchengladbach. Mönchengladbach. To je jedno, hráli jsme teda jako hosté a už první šance vlastně tady, kdy mě vyslal Royce a já jsem mohl střelit gól, ovšem levačkou jsem to jsem vypál hodně nad, ale mířil jsem do rohu. To byla škoda celkem, ale tady potom přišla další šance, kdy jsem mohl taky střelit gól, ale to byla asi uspěchaná střela, kdy z levý strany najednou přiběh obránce, tak jsem spanikařil asi vystřel, protože jsem to nechtěl promrhat, ale byla z toho celkem dobrá šance. Tady už ale gólová situace, Dumbia a ten mi přihrál před prázdnou bránu, já jsem teda měl tu úlohu hodně lehkou a cení se určitě Dumbia za tu asistenci, dobře mi to přihrál a já už neměl moc práce, tady to můžeme vidět, že vlastně Ter Stegen už pomalu dobíhal, ale já měl ještě půlku brány prázdnou. Další příležitost je tady, tentokrát jsem mohl opět střelit gol, ale zase jsem namířil nad, nějaký zakončení dneska nebylo dobrý. Po čase jsme teda vedli 1-0, jinak se docela divím, že Ter Stegen je pořád v té Borusy, protože se podle mě vypracoval na dobrýho golmana a je třeba, že ho nekoupil nějaký lepší klub. Druhý poločas přines další šance a to tady. To byla golová situace, kdy, nebyla, Nemanja Matič tady levačkou napál míč, podražený balon, ale vedle to byla dobrá šance podle mě. A tady ale gólová situace, kdy Dumbi asi přiťuk míč do běhu a střelil gól, já jsem měl teda gólovou přihrávku a nějaký atributy se mi zvýšily, něco se mi odemklo, takže 61. minuta jsme vedli 2-0. A Dumbia vlastně měl asistenci a gól a to samý na mý straně. Vedli jsme teda 2-0 už. A tady potom další příležitost.
Tuším, že jo, je to gólová situace, kdy tady jsem si obešel v obránce, povodil míč po vápně a takovým šourákem jsem vystřel na zadní ty Ter Stegen asi neviděl, tím pádem nemohl dobře zareagovat a míč teda propadl za jeho záda. My jsme teda vedli 3-0 už, já dal dva góly, naprostá spokojenost tady toho utkání, ten zápas se nám povedl, na rozdíl od toho Spartaku Moskva a šli jsme si pro jasný vítězství, tady potom střelal Dumbia a na hřiště šel Šíbr. To bylo vlastně všechno v tomhletom zápase, my jsme teda vyhráli, získali 30 body do tabulky a vyhráli jsme teda, potvrdili jsme tu roli favorita, můžete vidět, že už jsem odehrál 120 zápasů, nějaký atributy se mi přidali, ty přihrávky moje jsou otřesný, 61%, já se držím jen tak a na to nebylo nic tak hroznýho. Další zápas Wolfsburg, do kterého jsem nenastoupil, to jsme vyhráli těsně 2-1, Dumbia a dva góly. Myslím si, že si zazde pro to, pro ten triumf nejlepšího střelce Bundesligy. Ovšem v tabulce pořád ztrácíme na Bayern 2 body. Začátek z naší sezóny nebo tady toho ročníku nebyl nějak nejlepší. Ale myslím, že ještě Bayern podle mě porazíme a dostaneme se na tu první příčku. Teď ale jsme byli v zápase proti Hertě Berlín, olympijský stadion. Minulý rok jsme tady zakončovali sezónu a teďka jsme chtěli vyhrát. První golová situace 18. minuta, můj dlouhý míč, nebo vlastně předávka do běhu, dejme tomu. A Dumbia využil šance, potvrdil kanoníra, roli kanoníra a střel gol. My jsme tím pádem vedli 1-0. Tady na hranici offsideu. Jen tak. A pravačku zamířil přesně k tyčce. 37. minuta je moje příležitost, kdy se mi otevřela obrana Herty, ale golman mě dobře vychytal, Royce potom z úhlu asi neměl moc šanci, protože to bylo fakt z úhlu. Tady potom další příležitost. A to vlastně golová situace, kdy byl vlastní gól Herty. Já jsem přihrával před bránu dobíhajícímu Matičovi, tuším, že to byl Matič, ale tady si start sef dorazil míč do brány, tam se nějak nepohodl s golmanem. První poločas nám teda skončil za stavu 0-2 pro nás. My jsme teda hráli ten svůj fotbal klasický a vedli 2-0, šli jsme si pro vítězství. 69. minuta nebo 70. minuta je další příležitost a to tady je to golová situace opět, kdy je odražený míč, ale Royce využil šance a pravačku zamířil na blížší tyč. 70. minuta teda tím pádem už 3-0. Zase 3-0 jako proti Borussii Mönchengladbach. A šli jsme si pro 30 body. Tady potom ještě další příležitost a to, nevím, kdo to byl, nějaký obránce tuším, vystřelil, ale tady skvěle podržel golman Hertha Berlin, kdy to vyrazil. Na obránce to byla dobrá střela, tady ale ještě zahrozila Hertha, kdy naši obránci velký zmatek, naštěstí jistý Weidenfeller v bráně, jistá jednička. My jsme teda vyhráli 3-0. Další 30 body a další vítězství v Bundeslize hodnocení 9,3. Přidávky zase nic moc, 68%. Na prd. A potvrdili jsme roli favorita. Další zápas proti Basileji, který si zahraju. To bude určitě zajímavý zápas. Ale teď jsem se koukal na nějaký overally a hodnocení. Mně se píše, že jsem skvělý showman. To je teda všechno v tomhle díle, já teda moje hra nemusí být nejlepší teďka, protože mám to zlomený zápěstí, mám sádru, tím pádem se ten gamepad dobře nedrží a uvidíme teda. Já vám teda děkuji za shrnutí tohoto dílu, doufám, že se vám líbil, mějte se a u příštího dílu zdarec.